Dobrý den. Dnes je právě jarní rovnodennost a všichni doufáme, že nám příroda a sluníčko pomůže v této situaci s koronavirem. Ale nutno říct, že to nemůžeme nechávat asi jenom tak a chtělo by to asi si říct něco, jakým způsobem se máme i chovat, když chodíme nakupovat nebo doma. Mnoho lidí se mě teď ptalo, proč jsem natočila už jedno video a překvapilo mě, kolik lidí neví tyto informace. Já je považuji z mojí práce za samozřejmé, proto bych se s váma o ně ráda rozdělila. Běžně, když chodím do práce, je samozřejmost, že když přijdu do práce, musím odložit svůj oděv do uzavíratelné skříňky a převlíknout se. Z toho důvodu, že ten oděv může být kontaminovaný. Teď je to úplně to samé a úplně všude, v každé domácnosti, v každé rodině. Prostě je důležitý sundat si oblečení, ve kterém chodíme venku, protože virus dokáže na oblečení, na látce, na papíru, na plastu, na skleněné lahvi, prostě na všech předmětech dokáže vydržet i 3 dny. Proto si taky musíme tak často mít ruce, protože nikdy nevíme, na co jsme zrovna třeba šáhli, jako já teď na brýle, že? Takže pořád se musíme umývat a musíme dbát na to, aby povrchy, které máme doma nebo které jsme si přinesli domů, abychom správně ošetřili. Dám příklad. Ráno jsem jela do lékárny. Vzala jsem vydezinfikovanou roušku, ráno znovu přežehlenou v igelitovém pytlíku, aby se k ní nedostalo vůbec nic, ani doma. Do té roušky si vložím papír, nejlépe tak 3 vrstvy. Nedotýkám se toho středu, prostě vložím si tam ten papír a roušku si uvážu. Pak teprve si obouvám boty a nasadím rukavice, odcházím z domu. Sednu do auta i v těch rukavicích, jdu nakoupit. Nakoupím si, přijdu do auta, tento dezinfekční roztok mám v autě, postříkám si rukavice, počkám, až to zaschne, že ho rozmažu a teprve sáhnu na volant. Přijdu domů z lékárny třeba. I na tomto se může stát, že z lékárny si můžete donést kontaminovanou věc, protože tam někdo mohl přijít dechem, vzduchem se šíří až 4,5 metru ten virus. Takže je to sice hodně už ošetřeno teď, že jsou tam plastové zábrany, ale nikdo tyto povrchy v lékárně neotírá, ani v obchodě nikdo vám neotírá lahve. Takže když přijdete z nákupu, tak všechno plastový, všechno skleněný, všechno kovový, prostě otřít dezinfekčním roztokem nebo postříkat. Vy jste asi měli velkou spotřebu, ale ten dezinfekční roztok třeba Sava, když otřete ty povrchy, tak potom můžete použít třeba na povrchy v kuchyni, na podlahu, prostě na boty. Takže ta dezinfekce bude maximálně využitá. Přijdu z lékárny, považuji tuto krabičku za kontaminovanou. Otevřu, vysypu obsah tam, kde bych ho chtěla mít uložený, nebo do jiného sáčku. Krabičku vezmu, vyhodím a jdu a umyju si ruce. Kdybych udělala to, že třeba tohle teď udělám a chci si s váma povídat, něco vám ukázat a teď si tady vezmu ten notebook. Odložím ho. A teď si půjdu umýt ruce. No tak jsem si kontaminovala ten notebook. Takže prosím vás, dbejte na to. Přemýšlejte u toho, na co všechno saháte. Že oblečení, které přinesete si na něm domů virus, že jako kdyby to byla zbraň. Prostě skovejte to do té skříně, anebo to zrovna vyperte. Perte často. Žehlete delší dobu. Používejte páru, používejte tyhle ty roztoky, kde vás napadne doma, kde by to mohlo, vypínače, kliky od dveří.
A vzhledem k tomu, že se virus šíří i vzduchem, tak bych teda docela doporučovala, aby se větralo krátkodobě, zvláště pokud žijete ve městě. Nevíme, jak se k nám může dostat. Takže nepanikařme, příroda nám pomůže, ale teď v tuhle tu situaci, kdy to začíná být akutní, prosím vás, opravdu dělejte to. Otírejte ty povrchy, nebo je postříkejte, aby byly úplně, úplně mokré. Tuška, mobil. A odložit, nechat uschnout, nebo naředit savo, naředit sanitol a otírat ty povrchy a nechat uschnout. Ať se cítíte dobře, protože když pro sebe něco takhle uděláme, tak věřte mi, že se i vy budete vevnitř cítit líp a budete se cítit bezpečněji a budete klidnější. Takže vám přeju, ať se vám to daří a ať jsme všichni zdraví. Naschledanou.